Ahoj, jsem David Urbančík, jsem z Prahy a je mi 42 let. Jelikož v loni jsem si to chtěl spíš jenom tak otestovat, tak letos se chystám vyhrát. Jsem Dominik Toffel, je mi 24 let a pocházím z Ostravy. Už delší dobu zpátky jsem právě odjel jeden závod ve Virtua GP, bohužel nedopadl úplně nejlíp zrovna. Co se týče dál, tak třeba Dirt Rally, tam jsem končil top 20 na světě. V Time to Race šampionátu jsem třikrát vyhrál šampionát ve Formuli 1. Mojí nejsilnější stránkou bude určitě přehled, rozvaha. Jako úplně nejlepší by bylo, kdyby se stal mistrem, ale realita bude taková, že typu top 8 a budu spokojený.